Česká televize vám přináší mimořádné zpravodajství, protože bouře, silné bouře zasáhly jižní Moravu. Tornádo! Vraštile! Průser! To je tornádo! Po včerejším řádění tornáda na Hodonínsku je nejméně 5 mrtvých a stovky zraněných. Mezi obcemi, které tornádo zasáhlo nejvíce, jsou obce Lužice, Moravská Nová Ves, Hrušky a Mikulčice. Poničených je asi 2000 domů. Podle meteorologů zasáhlo obce tornádo s rychlostí větru až 300 km. To, co jste právě viděli, bylo asi to nejznámější a nejničivější tornádo v České republice, které zasáhlo oblast Moravy v roce 2021. Do této chvíle si nikdo skoro neuměl představit, že by tornádo v České republice mohlo takhle zasáhnout. Tornádo, které tehdy šokovalo celé Česko, a nejen i Česko, ale i svět. Well, rescuers have been searching through rubble in the Czech Republic after a tornado left a trail of destruction through the country's southeast. At least 3 people were killed and dozens injured when the storm tore through several towns and villages. Dosáhlo kategorie F4, což znamená rychlost větru od 267 km do 322 km v hodině. Síla tornáda se určuje podle takzvané Fujitově stupnici. Ta rozděluje tornáda do 6 kategorií, od kategorie F0 až po F5. F0 je ta nejslabší kategorie tornád s rychlostí větru od 105 až do 137 km. Naopak nejsilnější kategorie je F5 s rychlostí nad 322 km v hodině. To je hodně. Takové tornáda se nejčastěji vyskytují ve Střední Americe. V průměru je to 12 takových silných tornád za rok, což je asi 1% ze všech vyskytnutých tornád v Americe. Těch je tam v průměru 12 za rok. Chápeš to? 12 tornád za rok. V Česku je počet tornád o hodně mírnější. Většinou jich napočítáme na prstech obou ruk a většina z nich patří do kategorie F0 nebo F1. To znamená rychlost větru do 180 km v hodině, což jsou spíš takové větší nárazy. Takové tornáda byly letos zachyceny na Rychnovsku, Nymbursku, Ústecku a Zlínsku. A celkem už v letošním roce bylo v Česku 9 tornád, což je nejvíce tornád, co tu kdy bylo. Ovšem zpět k tomu největšímu tornádu v Česku. Tohle tornádo urazilo 26 km, zanechalo po sobě 300 zraněných a 6 mrtvých, 5 zasažených obcí a škody za 15 miliard korun. Okamžitě se po tornádu zvedla velká vlna solidarity a do 14 dnů se podařilo vybrat 1,1 miliardy korun na pomoc zasažených obcí a rodin. A samozřejmě žijeme v Česku, takže se i tady našli dementi, kteří chtěli využít takovéto sbírky pro svoje potřeby. Jako například 22-letý muž, který se snažil podvést lidi tak, že okopíroval grafiku diecézní charity Brno a přidal k ní falešný QR kód. Jak vypatlaný debil musíš být, abys tohle udělal při takové situaci? I když se muže podařilo vypátrat, bohužel nebyly žádné důkazy o tom, že přijal peníze přes tento falešný QR kód. Takže můžeme věřit tomu, že ty peníze nikdo neposlal, ale taky, že to prostě celé zapřel. Co se týče tornád v Česku, asi si na ně budeme muset zvyknout. Jejich počet pomalinku stoupá a mohli jsme se přesvědčit, že můžou být extra silný. Protože v Česku neexistuje žádný komplexní bezpečnostní systém, který by tě dokázal varovat před tornádem, tak to zatím zůstane jako jedna velká loterie, kde se takhle silné tornádo objeví třeba příště. Já jsem Marcel, budu rád, když na tento kanál dáte odběr. Děkuji a vidíme se příště. Čus.